Čus, vítám tě u nového videa. Dneska to bude úplně diametrálně rozdílné než vždycky. A to proto, protože tady máme druhý díl úpravy Eva, ve kterém jsme si s klukama udělali už grafický design a vymodelovali auto v počítači. A dneska se budeme ladit splittery, prahy, křídlo a všechny další věci. Takže dneska to bude hodně technické, ukážeme si, jak to funguje v tom programu, ukážeme si nějakou debatu mezi náma s klukama a je to hodně zajímavé. Takže pokud to zajímá i tebe, jdeme na to. Tak jo, tak se do toho teda pojďme pustit. Takže začneme tady nějak s tím bodykitem, co jsem ti vlastně posílal ty fotky o něm. Ty tam vlastně vidíš, tady jsou zatím hotový boky a předek. Tohle jsou už vlastně design, který už udělal designer. My pak ještě budeme dělat, který vlastně dělali jsme my, aby vlastně podle něho ho dělal designer. Jasně. Tohle už je vlastně v 3D modelu nakreslený. Z toho boku, když se podíváš, tak vlastně, jak jsi chtěl, tak tam máš teda přední a zadní lopatku. Takže ploutvičky, přední, zadní, jak se na ně koukáš, jak se ti to líbí? Hej, dobré, to asi, za mě je to podle mě OK. Možná tu přední bych možná trošičku zmenšil, možná nemusí být tak velká. No, dobře, my si uděláme poznámky. O kolik tak vzhru, aby si to chtěl zmenšit? Já nevím, no. Protože mě zase vidíš, ono to zase sedí k tomu. Jo, k tomu sedí, no, já to vidím, že to pěkně lícuje. Jestli by to asi mělo být nějak podobně velký. Mm-hmm. Tak, a neuděláme ty hrany spíš jako ostré, než takové jako zaoblené? Nebo to necháme to takhle? Asi to zase jakoby lícuje k tomu autu, že? Ty myslíš hrany toho, jo? No, jakože, nebo mně to přijde hrozně tlusté a zaoblené, ale to asi je jakoby jenom... ta skica, ne? Takže takhle je to, tohle už je finál jakoby narýsovaný, takže ty říkej, to... jak by si ty hrany chtěl, chtěl bys je celý jakoby už, jakoby aby šly, oni jsou oblí, jestli to teda dobře vidíš. Jo, právě, no já bych ho udělal ostré a tenčí, tu kolik to má na tloušťku tady to? Jasně, tady v tom modelu, co jsme posílali my, jsou ty hrany vlastně teda do ostra, takhle by to bylo lepší. Mhm. A délka od toho auta je kolik? Od téhle tý hrany do téhle hrany, jo, super. Je 7 cm. Jo? Super. Jo, ale 7 si myslím, že je úplně OK. Můžeme to udělat teda místo do oblího, kulatýho, asi lepší do ostrýho, aby to bude víc sedět vlastně k těm rysům toho auta, jo? Já si myslím, že je to bude lepší. Jo. Takže to teda já si taky píšu, ale kroče hovorit za ostrý, za ostrý ti designer prostě, že by ani nebyly od taký oblý prostě, že by ani ostrý za ostrý. OK, tak jo, tak to jsme teda domluvili na těch 7 cm. A tloušťka materiálu bude kolik? Ty se ptáš na celou tuhle tu lopatku. No, jakoby tady prostě mi přijde, že má třeba 2 cm, ale to asi klame, ne? No, to říkáš správně, no, to bylo zhruba 2 cm, ale pojďme to udělat asi tak, že by byly dole 2 a nahoře se to teda špičkilo, zkuzovalo a špičetilo úplně jakoby do nuly. Jo, já bych to nedělal tak hrubé, no, podle mě je to zbytečné. Ono zase, počítej s tím, že ten karbon sám o sobě, tak má prostě tloušťku opravdu milimetrovou, jo? No jasný. A potřebuješ jakoby dvě stěny, aby se o sebe opíraly, čím je vlastně uděláš nějakým způsobem víc ten model jakoby proti sobě, tak je to vlastně pevně, protože se vlastně jedna podpírá od druhé. Tak my to máme takhle zapsaný a takhle bychom to teda dělali s tou přední lopatkou. Mně napadlo, co kdybychom zavřeli tu přední lopatku, máš to na WhatsAppu, když se páš na tu přední lopatku, tak oni má jakoby zavřenou k tomu lemu, že to má jakoby přišroubované k tomu lemu, nebo přilepené, nebo něco, víš? To je uchy toho křídla, jako když máš spoiler na 911, tak on je vlastně, že jo, nožky tak. Ne, já myslím ten prach, já myslím tu hranu toho prahu. Já mluvím o tom prahu, já ti jenom říkám, aha, že to je stejný princip, jako máš na spoileru, který je vzadu na kufru 911, tak on je takhle přidělaný, ale on je přidělaný podle mě k tomu karbonu a ne k autu. A bavíme se o tom splitru, co má u nohy. Jakože, jak je prach, jak vidíš prach, tak on ho má nahoru zvedlý, a pak ho má zavřený doleva a nahoru. A jak si to představuješ? Představuješ si to jakoby, že to půjde jakoby nahoru a pak takhle? No a pak bych to, aby nebude to vypadat agresivněji? Ty bys si chtěl na to, co tam je, z vrchu vlastně jenom dodělat teda... Střížku. Mhm. Střížku. Tak jak to má ten týpek vlastně na tom, na té fotce? Kde bys si představoval? Tady vepředu a celou jakoby až do zádu? Ne, jenom vepředu. Jenom vepředu bych udělal. Vepředu, protože to je jenom na té rovné části, protože jo, to až dolů, ty dobře zvedat, že? No však jo, a trošičku bych tu střížku možná jako zmenšil, jako ten spád, že bych to dřív bych to spádoval jako dolů. A kde třeba, v polovině, takhle kde držím tu šipku?
No, může být, aha. A vůbec bych tam, já bych to, já bych, nebo zeptej se kluku jako, ale budem tam dělat tu hránku, anebo to dáme jenom přímo do ztracena? Můžeme to dát i do ztracena, to je celý čistě na tobě. Já bych to možná udělal vyloženě do ztracena, ať prostě, ať to tam není vůbec vidět, no. A to bude teda všude, i vepředu, i vzadu, i na splitru před ním, i na všech těch dílek, teda jo? No, ať řeknou kluci, co si o tom myslí, mě zajímá jejich názor. Chtělo by to udělat všude stejně, víš? No jasně. Právě proto akorát... Jestli se tak líbí, tak to pochopitelně tak uděláme, ale jestli to tak uděláme, tak je dobrý teda to udělat tak všude. No jasně. Aby to tak bylo na každý tý součástce, protože my vlastně tyhle ty ploutvičky jsou všude jakoby, prakticky stejné. Ať řeknou kluci, já si nechám poradit. Jakože je to jenom je takový jako můj názor, aby to působilo agresivněji. Hele, já navrhuju to tak přerýsovat a pak si řekneme prostě, až to bude hotový, jestli jo nebo ne. OK. Díváme se na ně obě. OK. A pak si řekneme, jestli je to nebo není. Jinak tu hranu, jakoby to se ti líbí, jo? Že ona je vlastně taková jako jo. Chce esovita. Jo? No, může být, anebo to klidně uděláme jako ostré. Že bych to jako takhle a přímo jako ostrou hranu pryč. Že to nemusí být jako nějak zaoblované. V tomhle místě dosaď by šla rovně, odsaď bez oblího nějakého tvaru, by šla prostě dolů. Rovně dolů a protáhne se až trošku dál, teda až jakoby sem zase do ostrýho úhlu, je to tak? Otázka je, jestli ji protahovat dál, ale můžeme asi. No tak můžeme ji neprotahovat, ale můžeme ji snížit. Jo, já bych ji udělal tak krátkou a tu zadní bych udělal delší. Jo, přesně takovým... Tohle to bylo. Přesně takovým... Tohle to bylo. Jo. A na tohle bychom to přemodelovali teda, jo? Co si myslíš? Uděláme střížku nahoře, zkrátíme ji zhruba na půlku tady z té dílky. Jasné. A potom konec půjdeme do ztracena, jo? Asi bych to tak udělal, ne? A nebo tam uděláme na konci jenom takhle zářez dolů, jak to mají kluci? Čistě na tobě. Já si myslím, že pojďme to zkusit, podíváme se na to, jak to bude vypadat a pak se dohodneme, co a jak. Možná tam dole udělej zásek třeba centimetr nebo něco takového. Centimetrový zásek teda dolů. Tak jak to mají... Ostrej. Tak jak to mají kluci ve své podstatě, akorát ostré. Jo, přesně tak. I o tu kryška, tože ostré. A tak tu střížku, tuhlectu, tak tu uděláme taky úplně ostrou, že jo? Jo, prostě... A udělal bych jim možná ještě packy nahoru, ať ji můžem uchytit do toho blatníku, ne? No, myslím, že to nebude třeba. Přichápeš, že to pojede třeba 230, tak aby prostě... Jo, jasně. Takže bychom ještě zvedli jakoby tady hranu a na ní by byla... Na ní by byla vlastně jakoby, tam by se to buď přilepilo, anebo by se to přidělalo nové JDM podložkama. Přesně tak, přesně, to je ono. Jasně. Jo, přesně takhle, spolu, přesně takhle. Mhm. Jo, přesně takhle, dobře. Na té zadní, která je teda vlastně tady. No. Tady u té zadní vlastně... že bychom to udělali tak, že by ona, aby nebyla teda úplně jakoby, aby nebyla jenom takhle drahoučka, tak a protože ona nebude mít vlastně teda střížku, tak my bychom jí dali, jakoby lehce bychom jí prostě tady rozšířili ve spod z té jedné strany, z té vnitřní, což vlastně nebude ani moc vidět, ale vnější stěna bude stejná vlastně jako... Chápu, jo, jsem pro. To si musí Nikita jako konstrukčně říct, jak to potřebuje, no. Jo. Tak jo, tak tohle bychom teda měli, s tím, že teda tady to budeme stejně taky, že jo, stahovat, aby to bylo ostřejší a na tom budeme dělat střížku, tady taky, že jo. A to je která? To je zadek auta, že? To je přední strana zadního oko. Počkej, oddal to, jenom ať se zorientuju. Jo. Tam bych, a to je otázka, jestli tam dělat střížku taky, anebo ne, no. A nebo tu střížku uděláme všude? Nebo ji můžeme udělat všude? Tak zkusme to možná vytvořit takový dojem jakoby DTM-kového auta možná. No jo, my jsme taky za, jakoby, jestli to dělat prostě na jednom místě, jak to fakt udělat všude. Klidně, ono to vytvoří takovou bouli na tom autě. No, právě. A i to vlastně dostane pevnost. Jo. Takže si myslím, že to by bylo dobrý. Já ti pošlu ten předek, já jsem na WhatsAppu si našel, teda našel jsem si na YouTubeku. Jako frajer to má hodně přehrocené. Ale udělal bych to jako nějakým takovým podobným stylem. Mě i docela baví, jak tam má tu střížku jakoby na dvakrát udělanou, ale to je otázka, no. Myslíš tuhle stůl? Ne, myslím tu pod tím, že on ji má jako na dvakrát zlomenou. Vy to máte oblouček a on ji má na dvakrát zlomenou. Jo, tady to, jo. Jo, tak bych to možná zase udělal jenom jakoby ostré, víš, jakože zalomit. Dolů a nahoru. Jo.
Vezme v podstatě to, co Nikita má, ale ne jakoby vlnku, ale hránku. Oni nebudou teda do ztraceného, oni budou hranatý. Tak a teda 2 cm jakoby... No tak jak jsme se bavili, no? Jo. Tak a uděláme to teda na dvakrát, jasně, už to vidím. No co si o tom myslíš ty? Jo, já si myslím, že dobrý. Protože to tomu dodá víc agresivnosti prostě. Bude to prostě agresivnější, takhle je to takový lidový. A teďka to nejpodstatnější jsou ty, jo, přesně to. A to bych, hej, to bych úplně udělal, prostě to bych překl jak svině. Prostě udělat to jako fakt agresivní, udělat to fakt jako velké, no. Jako takže vidím... uděláte do velikosti toho splitru, na tuto dobu? Počkej, já ti to vidím, to pošlu. Jo, budeme docházet až do kola teda tím. No, jakoby, tak jak je to na té fotce, no, jak jsem ti poslal. Jo, jo. Že to může vést klidně až k tomu vlastně, až k té díře toho nárazníku, k tomu nádechu, až prostě ke kolu. Chápeš, to je jakoby, to je ta celá dominanta toho auta. A vlastně to, co jsem ti poslal, to červené, jak tam mají Voltex v té vrchní úplně, tak tam klidně může být vaše logo, že jo, velité. To bude úplně popi***. Jo, hele, já teďka akorát koukám na šedivýho nějakého Voltexe, který byl hned potom. Čekej, přepnu si k tobě. Jo, no, něco takového by mě bavilo. Teď je otázka, jak oni tam takhle jakoby tenký díl ten tam musí teda lepit, protože ten jakoby jak tam chceš přišel. Lepí, anebo ho uchycou ze spodu, podle mě. Jakože by měl ve spod ještě takovou jakoby... Podstřížku, aha, tak. Jo. Jo, tak jsem myslel původně. No, tak to můžem udělat klidně. A tady z toho bílého, prosím tě, tam co konkrétně? Ten předek se mi líbí, jak má tak agresivní úplně. Jakože ty lopatky jo. A tady tohle. Ale samozřejmě to jako způsobit na naše auto, že jo? Víš, co mě napadá, my bychom mohli, když nám vyčuchuje vlastně jakoby difuzor, tak už by nemohli ty lopatky taky trošku vyčuhovat. Trošičku můžou, no. Trošičku můžou. Že jo? Ne tolik, ale vlastně by mohly být trošičku širší než vlastně ten nárazník, že jo? Jako ono by to mělo fitovat přesně k tomu kolu. Já to ještě změřím, kolik to má být ta šířka těch splitterů, protože já ji mám podle mě 7-8 cm a vychází to v pohodě. Takže si myslím, že to bude jako optimál. A dopředu to proženem, jakože to bude dlouhé ten splitter. My bychom třeba nešli úplně do šířky. Já bych šel. Až do úplně. Jo. A šli by teda pod tu úroveň tohohle z toho jestru. Hej, to nechám už na vás. To už nechám na vás, klidně, může. OK. Tohle ta druhá by teda šla taky jakoby až na šířku jakoby toho, že my bychom šli jedním, prostě bychom šli pod úroveň jakoby tohohle z toho průduchu. Klidně. Vlastně to schovali jakoby pod něj. Mm-hmm. Tak. A zase tam uděláme střížku, která si to chytne na šroubek třeba, víš? Kde odsud bychom šli, udělali tomu třeba takhle úhl sem a tady bychom to přistřížkovali. Jo, a udělat to klidně, to klidně bych udělal v nějakém jako, v nějaké vlně nebo v něčem, víš? OK, a teďka k tomu splitru. Já osobně bych ho asi zvětšil, ne? Jo, určitě, to musí být trošku lopatka, určitě. No. Musí tady být prostě, jakoby, musí tady být určitě delší. A tvarově, tady bych zase zvostřil tyhle ty hrany, jo. A tady jsou takový, jako, jo, to mě baví. Tady udělali takový, jakoby ty. To mě baví. Takový, jako... bodce trošku. Jo, to mě baví. Jo? Mhm. Takhle bodec, takhle. Tuhle tu bychom udělali teda asi rovnou a tady nový bodec. Jo. Tuhle tu teda necháme prostě... No jakoby ve tvaru toho nárazníku, že jo? Nebudeme nárazník, jasně, no. Jasně. To musí, okay. Jakoby, to musí, okay. musí to tvořit ten půlkru. Okolik bys ho zvětšil? Dvakrát? Hey, já ho mám 10 asi. Centimetrů. Já ho mám 10 podle mě. 10. Dopředu. S tím, že samozřejmě to se bude zúžovat do boku, že jo? On nemůže být na stranách 10, chápeš? No na stranách bude 8, že jo? No jasně, no, tak. A dopředu bych ho dal 10, 11, něco takového. A to se bavíme o tom středu, viď? Tak, no ne, to ne, to se bavíme, to je blbost vlastně, to nemůže být ten střed 10, 11, protože to byl úplně extrém. Ten střed podle mě tím, že tam jsou ty výstupky, tak ten střed by měl být třeba 8. Ale já si to ještě udělám z kartonu a zkusím to. Zkus si to naměřit, jakoby já počítám s tím, že když uděláme, jasně, on ten zhyb toho nárazníku jako moc velký není, že? Takže my když uděláme, dejme tomu 8 ten předek, pak uděláme tam ostřejší vlastně tyhle uhly. Hej, to mě baví, abych to jenom postrčil dopředu trochu. Jo. Prostě to jakoby vzít celé a jenom to potáhnout dopředu.
tady bychom to vytáhli o kousek a tady v těch bychom udělali, aby tady byl přímej. Jo, vlastně to celé chytit a jenom to prostě vysunout dopředu, chápeš? Chápu. Tuhle hranu bychom udělali teda ostřejší, tady by nebyl takový oblouk. Uh-huh. Chápu to dobře. Uh-huh. Tady by to byly ostrý vlastně, ostrý hrany. Tu ostrou hranu by potom navazovala... Ten oblouk. Obláha jakoby, jo? Uh-huh. Obláha jakoby tak jak je zase po... No jasně, tvar toho nárazníku. Jenže to nám udělá to, že budou ty strany, teď na to koukám, že ty strany pak budou teda větší než ten předek. Nemůžou být právě. Ne? Že ten ohyb tady není tak velký, vidíš, tady na tom předku toho auta. On je skoro rovnej, že jo, jakoby ten přední část toho nárazníku. No jasně, no. Jakmile... Tak to prostě jenom vystrž dopředu a boky si drž furt stejně, chápeš? Tak bych to udělal. Prostě to jenom vysuň dopředu a boky nechy stejně. Přitom bychom dodali trošku jako agresivnost, kdybychom jakoby srovnali, tady udělali vlastně takovou, tady jakoby vytáhli kousíček tenhle ten bod, víš? Jo, tam jo, no. Takže můžeme tenhle bod malinko vytáhnout jakoby dopředu, udělat ho tím ostřejší vlastně a zase stáhnout sem a tady tu část už necháme teda... Zaoblenou. Mhm. OK, tak jo, tak tohle bychom měli, pojďme teda zase pokročit, kousek dál. Co si myslíš o difuzoru? Ten mi přijde v klidu. Ten mi přijde v klidu. A možná trošku zvětšit ty. Ty ploutve. Ty. Mhm. Mhm. Jako já bych je udělal trošku jako nasrané dolů, no. Že klidně bych dal trochu dolů a klidně bych je i trošku protáhl. Jo. Já bych je zvětšil ještě, no asi. Já bych je určitě zvětšil. Já bych je klidně třeba dotáhl třeba až na tuhle kousek úroveň, ne? Jo, vytáhnout je úplně nahoru. Asi jo, tak zkusme, to je dobrý nápad. Jo, já bych je klidně dal, třeba i klidně bych jim dal, já nevím. Odstup trošku. Třeba 3 cm za tu, za zadní, to je moc? Dá bych 2. Musí být po jeho. OK. Ale za tenhle ten bod, to je ten nejdelší, jo? Jo, mhm. Jo. Takže 2, že on už tady prakticky jsou, že jo? No jasně. Jo. Tady zbývá centimetr 2, takže já bych je protáhl pro další 2. Jo. A dal bych je až sem. A tady zase máme jakoby trošku, jakoby, je to zase takový relativně oblý, jo? Tady zase nám vypadá. Jo, tak to je v té linii toho nárazníku a tím, že to zvedneme nahoru. Otázka, jak to bude vypadat, no. Když tak bych se držel tady toho a jenom bych to trošku zvětšil jakoby dolů. Jo. I dolů teda to vytáhnout, jo? Trošičku bych je ještě pustil, no. Dobře, a dolů bychom to pustili teda... Třeba tam, jak máš myš, aha. Jo, takže pod úroveň zase jakoby toho, pod úroveň jakoby... No, kamoš říká s Prahem, že by to dal zároveň, to tak asi odpovídá, no? Já si taky myslím právě, no, že jakoby na úroveň Prahu bych je dotáhl dolů, okay. Na tuhle tu část vlastně, kde je nejnižší, tak na tu úroveň bych je dotáhl taky a dal teda trošičku dozadu. Mhm. To auto v profilu bude vypadat prostě nasranější. Jo, jsem, a i ze zadu. OK, tak jo. Super. Tak to taky si zapíšu, super. To změním. No už se to listuje, ty vole, dobré to bude. Jo. Já si myslím, že to budou dobrý změny. A uděláme to asi to, ale z toho karbonu klasického, ne z kevlaru, ne? Jo, uděláme to z klasického karbonu, ono to bude to. Bude to pro ty lidi takový více jako přitažlivější. Oni ty lidi ještě moc nechápou ten karbon kevlaru, víš? To je takový pro ně už zase jakoby podle mě vesmír úplně. Určitě potom to, já bych to na tu zimu bych to vystavil v té Praze, že tam uděláme jakoby váš stánek vevnitř, v té naší zóně. A bude tam vystavené tohle auto, víš? Jako teoreticky, teoreticky bychom mohli na Prakar festivalu jako ukázat to auto poprvé. To je kdy? No buď v létě, nebo na podzim. A v létě je to kdy? Za 2,5 měsíce. A jako já jsem klidně za to udělat na podzim. Jako lepší by to bylo pochopitelné v létě, že jo? Ale tak uvidíme, jak to stihneme. Uvidíme časově, no jasně. Uvidíme, jak to půjde. Já bych tam udělal jako release toho auta, že do té doby ho nikdo neuvidí. Jasně. No dobré, super, tak jsme domluvení. Jsme maknali toho 2,5 měsíce to bylo, to by bylo jako super, kdyby to bylo pochopitelně, že jo. To by bylo top, no. Jako mě to jedno, to záleží na vás ve své podstatě, řeknete, že chcete auto, já ho dovezu, víš co. Jasně, OK, tak jo. Jo, dobré, já pohledám teda křídlo, vy zkuste udělat ty úpravy a potom udělat ten render, potom prosím tě ten render, ten čistý jsem chtěl ještě, bez těch věcí, jestli mi Nikita pošle. Dobré, super, tak to jsme domluveni a dej mi vědět potom, jak to budete mít a zase si dáme k tomu call. Jo, dobře, tak jo. Jo, tak jo, paráda, tak se mějte hezky, užijte víkend hlavně.
Okay, tak jo, čaute, čau.